Ahoj ještě jednou. Připravil jsem si pro vás talk asi zhruba na půl hodinky o tom, jak používám aktuálně Docker na Macu, jak mi to úplně totálně změnilo život, jaké to má výhody, nevýhody. Tak rovnou asi pojďme na to. Pokud jste někdy v životě zkoušeli používat Docker na Macu, asi pravděpodobně, řekl bych, takových 99,999% jste proto použili Docker Desktop for Mac, který si jenom nainstalujete, nic neřešíte, máte k tomu takové krásné GUIčko a běžíte. Docker běží v nějaké virtualizaci na vašem Macu přímo, takže neřešíte žádné virtuály, synchronizaci souborů, prostě vám to funguje. Takže to je takový ten nejčastější use case. A pokud jste to zkoušeli a používali jste tímto způsobem Docker, tak možná jste nebyli úplně spokojení s výkonem. Tohle je příklad, není to fake, je to příklad použití Docker for Mac, kdy na čtení stránky, tohle je nějaká generovaná OpenAPI dokumentace, kterou používáme v Carvágu. Vývojář Carvágu ji vidí každý den několikrát při vývoji, protože si kontroluje, co píše za endpointy. A bez zahřáté cache tady na čítání téhleté stránky mě osobně na mém Macu v nejvyšší možné konfiguraci, sice už z roku 2016, takže to není žádný nováček, ale pořád jako čtyřjádrový procesor, úplně našlapaná i7, všecko boží, tak to trvalo skoro 3 minuty. A to je masakr. Jako někomu to může přijít úplně v pohodě, někdo si mezi tím stihne jako udělat kávičku, zajde si na záchod, řekne, jo, já si zapnu tu stránku, mám spoustu času a mně to úplně v pohodě nepřijde, mně to přijde fakt jako šílenost. Abych teda úplně nekřivdil, tak ještě půjdu zpátky. Když si všimnete, vlevo je ten celkový čas pro načtení requestu 160 tisíc milisekund, což jsou skoro 3 minuty, a podstatnou část toho zabrali nějaké file systém operace 122 tisíc milisekund, že to je zápis do cache a podobně. Takže tady se nám projevují ty slabá místa. A abych byl fair, tak potom druhý request po načtení cache už byl o něco rychlejší, stále 6 sekund. To je, pořád mi to přijde, zhodnotil bych to jako masakr. To je prostě šílenost. Člověk zrefreshne a čeká. Čeká na změny v 6 sekund. Můžu se houpat na židli, čekat, zhoupnu se klidně i třikrát mezi tím. Takže to je ten problém, který jsem se rozhodl řešit. Pomalý Docker na Macu. Těch řešení se nabízí několik. Existuje něco, čemu se říká Dockersing, to má svoje vlastní problémy. Pak mě asi, já nevím, 2-3 roky zpátky přišel Docker s tím, že jsou pluginy, které to trošku zlepšily. Pořád je to velmi pomalé. Zkoušel jsem Docker Machine, ten taky má svoje problémy a pořád to bylo pomalé. Na nějaké specifické problémy se dá použít temporary file system storage, třeba na volumy, na cache, na vendor. Toto taky docela zrychlí, ale zase má to svoje mouchy. Nebudu chodit úplně do detailů. Samozřejmě můžete přestat úplně používat Docker, to vám docela bezpečně ten problém pomalého Dockeru vyřeší. No a nebo to poslední řešení, se kterým si pohrávám zhruba posledního půl roku, je něco, čemu se říká remote Docker host, kdy Docker jako takový, ten Docker engine nebo Docker daemon, vůbec neběží na vašem počítači, nebo ne na počítači, on neběží na tom Macu a běží někde jinde. A vy s tím komunikujete skrz APIčko nebo skrz socket a tím pádem jakoby tu těžkou práci, náročnou na výkon, delegujete někam jinam. Ono ještě teda zase o krok zpátky, o pár kroků zpátky teda. Tady to šlo vidět krásně na tom obrázku, proč je to vlastně pomalé. Nejhorší na tom je práce s file systémem, protože Apple používá Apple file systém a ten se nějakým způsobem překládá na to, na file systém, v jakém funguje Docker, plus nějaká virtualizace, je tam režie, že to všechno jsou důvody, proč je to vůbec pomalé. Ale zpátky k tomu našemu remote Docker hostu, že tu těžkou práci teda delegujeme na Docker, který běží jinde, než přímo na našem hostovi. A na svém vlastním hostovi můžete mít třeba jenom Docker binárky, a skrz které komunikujete, takže když já napíšu Docker run, Docker build, Docker cokoliv, tak můžu to psát přímo ze svého počítače, ale reálně ta práce proběhne někde jinde. Tento krok je, řekl bych, volitelný, že
pokud se rozhodneme používat toho remote Docker hosta, tak já můžu všechno dělat vzdáleně. Můžu pracovat přímo na tom počítači a u sebe Docker v podstatě vůbec nepotřebuju. Proto si myslím, že ten krok je volitelný a můžete, nemusíte. Potom, pokud ho teda chcete používat, tak si u sebe vytvoříte buď proměnou Docker host, kam si nastavíte ten remote server, se kterým to má komunikovat, nebo ještě existuje alternativa, taky relativně čerstvá, a to jsou Docker kontexty, ale tímhletím směrem už moc nebudu dál rozvíjet tu debatu. Takže to je remote Docker host, vlastně to řešení mého problému, které vám chci dneska ukázat. Toho Docker hosta můžete mít klidně na nějaké virtuálce. Třeba já mám velmi rád DigitalOcean, takže můžu si rozjet server na DigitalOcean a vzdáleně se k němu připojovat, nebo můžu mít nějakou virtuálku přímo u sebe. Ale problém mi nastane v jednu chvíli, kdy já budu chtít buildit kontejnery, anebo třeba při vývoji, protože Docker se dá používat třeba jenom na Docker deploy, kdy už mám hotovou aplikaci, vybuilděný image a ten potřebuju pustit. Tak to je super, prostě pustím a běží to. Ale problém nastává právě při tom vývoji, kdy já u sebe potřebuju změnit soubory, mám naklonovaný git repozitář, PHP aplikaci, ve které pracuju, něco změním a chci, aby se to projevilo i v tom mojem běžícím Docker kontejneru. Tak to je problém, pokud mi to běží někde vzdáleně, třeba na tom DigitalOceanu, protože potřebuju synchronizovat soubory. Nedokážu si představit, že pojedu vlakem z Ostravy do Prahy a budu synchronizovat soubory na server a ještě k tomu serveru vzdáleně přistupovat a ty změny a to bych si akorát zadělal na další problémy, proto vám doporučuji spíše to druhé řešení, než mít jakoby virtuálku vzdálenou úplně remote server, tak si rozjet nějakou virtuálku u sebe na svém vlastním stroji a to vám dál taky ukážu. Takže tady máme obrázek, mám kontejner, potřebuju tam dostat soubory a jdeme dál. To řešení jsem vizualizoval zhruba takhle, kdy mám Mac. Na tom Macu si rozjedu virtuálku z Ubuntu, a tím pádem Docker, veškerý ten Docker engine a všechno mi poběží v Ubuntu, ale zdrojové soubory budu mít na svém Macu a vytvořil jsem si tím úplně nový problém, jak synchronizovat soubory dovnitř do té virtuálky. Existují různé firmy, které řeší vůbec tu virtualizaci, můžete použít Parallels, můžete použít VMware, můžete použít klidně VirtualBox, některé z nich jsou placené, některé z nich jsou zdarma. Jednu dobu jsem experimentoval s VMwarem, ten je zdarma pro lokální personální použití, nějaká osobní licence. VirtualBox je úplně zdarma. Opět každý z nich má nějaké problémy a největší nevýhodu jsem spatřoval v tom, mám už pár měsíců, nový Mac s M1 procesorem. Ne všechny ještě tyhle programky mají podporu pro Mac s M1. Některé běží pomalu a některé jsou placené. Takže jako každý z nich má své problémy. Před několika měsíci se objevil programek VF Tool, který je open source a je to command line nadstavba nad virtualization frameworkem nativní přímo od Apple. A tahle utilitka vám běží přímo ve vašem terminálu, je zdarma, je open source a celé to řešení je zhruba na nějakých 300 řádků. A je to úplně super, je to minimalistické řešení, které dává tomu virtualization frameworku přístup, vlastně umí to pracovat s více jádry, sítě, disk a všecko, co potřebujete k tomu, abyste si plnohodnotně rozběhli Linux na svém Macu. No, to vypadá nějak takhle, kdy mi běží v jednom terminálovém okně Linux. Že to je ten nástroj, který aktuálně používám, už si s ním pár měsíců hraju a preferuji ho před VMwarem, Parallelsem a VirtualBoxem. Tak, pokud bych to měl nějak shrnout, co vše musíte udělat pro to, aby vám přístup, který ještě za chvilku představím blíže v praxi, aby vám to fungovalo. Takže jednak v prvním kroce si musíte vůbec nasetupovat ten virtual machine. V našem případě to bude Ubuntu. Ubuntu mám rád. Je to samozřejmě osobní preference a můžete si zvolit jakoukoliv jinou Linuxovou distribuci. Tím nastavením je teda, tady to je shrnuto jako setup, zní to velmi jednoduše.
musíte si stáhnout soubory, kernel, je tam nějaké initrd, co pořádně ani nevím, co je, potom disk, nastavení sítě, aby třeba váš stroj měl síťovou IP adresu statickou, což hodně zjednoduší práci, dát mu nějaké jméno, nastavit si SSH přístupy, nainstalovat tam Docker. To takhle zhrnu do toho setup VM. V tu chvíli vy máte připravený Linux, ve kterém běží Docker, a zbývá vám ten jeden nový problém, který jsme si vyřešili, teda, pardon, vytvořili nově, a to je synchronizovat soubory ze svého Macu dovnitř do té virtuálky. Pokud vyřešíte tyto dvě věci, profitujete z toho a jste šťastní vývojáři s Dockerem na Macu. O tom, jak si to Ubuntu vůbec nasetapovat a plus nějaké další volitelné kroky, které osobně preferuji, je tam i zmíněno záloha a tak dál, tak rozepsal jsem se o tom pro Carvago ve článku, který vyšel minulý týden, vlastně tento týden dokonce na Medium, takže doporučuji přečíst. Je tam návod krok po kroce, co přesně stáhnout pro Intel, pro M1, otestováno na obojím, a krok po kroce se dostanete k tomu, že budete mít funkční Ubuntu pomocí toho virtualization frameworku na svém Macu. Další problém je, že vy už tu chvíli máte v podstatě dva stroje a je potřeba rozlišovat o tom, je potřeba rozlišovat to, jestli aktuálně se nacházím v Ubuntu, anebo jestli se aktuálně nacházím ve svém Macu. Tak to jsem taky vyřešil poměrně pěkně, mám takové krásné ikonky, které mi na první pohled dají vědět, jestli jsem v Macu anebo v Linuxu. Taky zmiňuji v článku, jak na to. A tady je už ukázka toho, proč vůbec všechno, proč to má smysl. Takže dostal jsem se z nějakých 6,5 sekundy nebo 6,7 sekund po zahřátí cache. Tady je to teda taky po zahřátí cache a jsem na nějakých 85 milisekundách. Nejsem úplně matematik, ale nevím, kolik to může být, jako 1000% nebo 10 000% zrychlení. A to je to, proč se to celé vyplatí, proč to má smysl. Tak. To je všechno z prezentace a teď jsem si pro vás nachystal praktickou ukázku, jak na to. Nachystám si tady okno Ubuntu 8080, v tuhle chvíli tam nic neběží. Tak a mám tady terminál. Aktuálně tady mám 4 terminálové záložky, všechny na svém Macu. Tak, prvním krokem bude, že si nastartuju, mám tady takový alias Ubuntu Run, tím si nastartuju Ubuntu u sebe na svém Macu. Tak, máme nastartované Ubuntu. Necháme ho tady smrdět. Můžu tě poprosit, myslíš, že by to šlo trošku zvětšit? Zvětšit? Zkusím to. To by trošku rozházel teda. Jakože není to nutný, přičíst to jde, ale... Třeba na mobilu. Jo, není až tak důležité, není až tak důležité to, co tam je za informace, jakoby ty kroky, co provádím, takže možná bych si dovolil to nechat tak, jak to je. Dobře. Takže mám nastartované Ubuntu. V Ubuntu já už jsem přeskočil teďka ty kroky setupování, to jsem si všechno nachystal předtím, protože běžně fungují. A tady si vezmu další terminál, jsem na Macu a můžu udělat docker run hello world. Jsem na Macu, kde mi fyzicky žádný Docker neběží. Docker běží vevnitř v Ubuntu. Tak, spustil jsem Hello World a vypíše mi to krásnou hlášku, kterou uvidíte, když spustíte stejně Docker na Hello World odkudkoliv. Píše mi to, že běží mu M1, tady je teda ta architektura mého procesoru a všecko funguje. Paráda. Co dál dokážu, je ze svého Macu, jenom ještě podotknu, že to je díky tomu, že mám teda nastavenou tu proměnou Docker host, kterou mám nastavenou na SSH yanmicache / Ubuntu. Tak, teď se dám SSH Ubuntu, čímž se připojím dovnitř Ubuntu a dám zase opět Docker run hello pomlčka world. A je to úplně ekvivalent, jako bych ze svého Macu, když jsem ze svého Macu pouštěl tento příkaz, tak je to ekvivalent, jako bych ho pouštěl v Ubuntu. Výsledek je úplně stejný. Tak, teď si zkusím třeba zapnout adminer.
Docker run, tady máme už nachystáno, spustím adminér. Pořád to jsou poměrně jednoduché úkony, kde nenarážím na to, že potřebuju synchronizovat soubory dovnitř do toho virtuálu, protože už je to hotový image, který má všechny potřebné soubory zapečené v sobě a tím pádem mi práce se soubory úplně odpadá. Tak vidím tady, že development server už běží na portu 8080 a opravdu mám tady adminér. Teď doufám, že to na streamu bude vidět. Je dobré si všimnout toho, že běžně, když vyvíjíte v Dockeru na Macu, tak máte, já nevím, 127.0.0.1 nebo localhost 8080. Takže to je podstatný rozdíl. Tím, že fyzicky to neběží na mém Macu, ale běží to v tom Ubuntu, tak mám i jinou IP adresu, respektive jiný hostname. Já mám tady Ubuntu, abych si nemusel pamatovat tuhle škaredou IP adresu, je to vlastně ekvivalent IP adresy toho Ubuntu, tak jsem si vytvořil alias v etc host, jsem si tam dal tuhle IP adresu a dal jsem si, že se jmenuje Ubuntu. Proto vím, že vždycky to bude Ubuntu, je to kratší a mnohem lépe zapamatovatelné než IP adresa. Takže to je první rozdíl, takový poměrně podstatný, pokud to běží ve virtuálce. Tak. Takže krásně běží nám a opět je to ekvivalent toho, pokud tady to spodní okno je už teda Linux, že pokud bych dal Docker run p8080 adminer. Je to ekvivalentní. V tuhle chvíli, protože nepotřebuji pracovat ze soubory, můžu to pouštět jak z Macu, tak z Ubuntu. Je mi to úplně jedno. Refreshnu jako důkaz toho, že všechno funguje, tak funguje. Tak. A abych názorně ukázal problém toho file systému, tu synchronizaci, tak jsem si tady připravil velmi sofistikovanou PHP aplikaci, kdy vypisuju nějakou matematickou operaci, je to 1 plus 1 a pro demonstraci mám tady, že jenom si najdu tu svoji aplikaci, var www, ano, tady jsem na Macu, var www, docker ubuntu demo. Tak, tady mám ty soubory, které jsem si předtím nakopíroval, připravil jsem si to a pustím docker run. Mám tady nachystáno, pustím PHP s Apachem a přes volume budu strkat soubory dovnitř. Tím se snažím demonstrovat to workflow, když typicky pracujete na nějakém PHP projektu, tak vy máte soubory, které měníte, a dovnitř do Docker kontejneru je dostáváte přes volume. Takže to je pro názornou ukázku, jak zhruba pracujete. Tak teďka vidím tady jedničku, krásnou jedničku. A provedu nějaké změny u sebe v projektu. Dejme tomu, se rozhodnu, že chci počítat místo 1 plus 0, tak budu počítat 1 plus 1. Tak, refreshnu a nic se nedělo. A pokud bych neměl tu znalost toho, že mám dva úplně různé oddělené file systémy, pokud bych tu znalost neměl, tak bych mohl strávit možná i hodiny hledáním problému a co se sakra děje, proč se mi změna, kterou jsem se lokálně provedl, proč se mi nepropisuje. A máme tu znalost, ještě názorně ukážu. A tohle je okno na Macu a já si vypíšu index PHP, tady vidím u sebe, všechno v pořádku na Macu, mám echo 1 plus 2. Tak já se tady přepnu ještě jednou do Ubuntu. A tady, když si vypíšu obsah souboru index PHP, zkusím to trošičku zvětšit, tak vidím, že tady mám jiný zdrojový kód, než který fyzicky mám u sebe na svém lokálním file systému. Takže to je příčina toho, co se děje. A je několik řešení, jak řešit tento problém. Je to, když se vrátím ve své prezentaci, abyste byli v obraze, je to ten druhý krok, druhý problém, který musím všeobecně vyřešit, je to synchronizace souborů z Macu do Virtual Machine. Můžu použít rsync, nejjednodušší varianta. Mám tady nachystaný rsync, odkud, kam, přes SSH, takže mám tady u sebe mám www.docker-ubuntu-demo a v Ubuntu je to var.www.docker-ubuntu-demo.
Tak, dám si synchronizaci, vidím, že se mi to synchronizovalo, index PHP, dokonce idea workspace, což nemusí být úplně žádoucí, takže pokud bych, můžu si tam přidat exkludy do rsync komandu. A teďka, pokud zaprvé teda refreshnu stránku, jo, já jsem si mezi tím tady zabil svého Apache, takže znova pustím Apache. A vidím, že tady je něco špatně. Docker run. A už běží. Tak, a máme tady trojku. Hurá. Někam zmizela. Už tam není. Je tam. Tak. Opět potvrdím tím, že na file systému Ubuntu si vypíšu obsah souboru a mám tady echo 1 plus 2. Tak, opět udělám nějakou změnu, zkusím 2 plus 2, refreshnu a je tam pořád trojka. No jasně, protože zase musím udělat rsync a zase potřebuji tak a mám 4. Že už teďka si můžete říkat, ty vole, to budu dělat pořád takhle ručně jako blbec a no, ano, souhlasím, je to naprosto nevhodný přístup, může se hodit pro jednorázové synchronizace z Macu dovnitř, do Ubuntu a našel jsem si utilitu, která se jmenuje FSWatch, tady rovnou mám nachystaný příkaz. Ve zkratce, co to dělá, tady ta utilitka naslouchá na změny file systému v adresáři, který mu řekneme a pokud detekuje změnu ve file systému, tak provede nějaký příkaz. To, zkusím to zase zvětšit malinko. Tak, tady jde vidět. Příkaz FSWatch, on přijímá nějaké argumenty s cestou k souboru, takže to je celý příkaz FSWatch a potom mu dávám příkaz, který má spustit. Ten FSWatch totiž funguje tak, že vypisuje soubory, které se změnily, takže v kombinaci s XArgs já dokážu tyto soubory vzít a předat je do příkazu rsync a v reálném čase teda synchronizovat. Takže názorně ukážu, provedu změnu, napíšu, ještě teda jednou se ujistíme, máme tady, já mám teďka teda nějaké problémy s tím, že mi tady umírá, mám problémy s tím, že mi umírá Apache, takže musím zapínat znova, to nevím, proč se úplně děje. Tak, takže ukážu, máme 4. Změním na 3 plus 2, tady mezi tím FSWatch zaregistroval změnu a provedl rsync. Uděláme 4 plus 2, zase FSWatch zaregistroval změnu a provádí operaci. Ještě jednou pro jistotu, tak všiml si změny tady v těch souborech a výsledkem je, že už tady máme 7 a nic jsem nemusel dělat ručně, protože mám zaplé teda v tomto okně je důležité, aby to běželo, že ještě jednou, jak je to zhruba rychle, dám tady 6, než stihnu dát alt-tab, refreshnu, tak už tam mám 8. Takže výsledkem je, aktuálně s tímhletím workflow experimentu, snažím se najít ještě lepší utility a ještě vám něco doporučím, je, že v jednom okně terminálovém mi běží Ubuntu, na to nešahám, v dalším okně mi běží synchronizace souborů z Macu do Ubuntu, na tu taky nešahám. A potom mám dvě operační okna, typicky jedno si nechávám třeba na Macu, když chci pouštět Git, Git pull, Git push, tak to všechno já osobně provádím na Macu. Samozřejmě můžete si nainstalovat Git klidně do Ubuntu a pracovat úplně s Ubuntu, to je taky možnost. A potom typicky třetí terminálové okno mám, kde mi běží Docker a vidím tam Docker logy mojí aplikace. Tak, co dál bych vám mohl poradit je, ten rsync funguje dobře ve spojení s FSWatchem, ale je tam mírná odezva, je tam odezva zhruba půl sekundy až sekundu, takže pokud bych chtěl být mega rychlý, já dám tady třeba jenom echo 1, rychle refreshnu, tak až teďka, teď to zabralo třeba 2 vteřiny, zkusím znova echo 2, refreshuju, teď to bylo rychlejší, teď to bylo do vteřiny a do třetice, zhruba zase vteřina a půl. Takže pokud jste zvyklí velmi rychle alt-tabovat, tak můžete narazit na to, že musíte několikrát refreshnout, než se vám ta změna projeví. To nemusí být úplně žádoucí. Ale velmi doporučuji ten FSWatch ve spojení s nastavením deploymentu pro PHP Storm. Můžeme si to zkusit nastavit společně, protože máme ještě zhruba 5 minut času. Tady ten FSWatch je velmi dobrý, třeba pokud se přepínáte mezi větvema, kde je velké množství souborů,
plácnu. Změní se tam třeba 50 souborů, 100 souborů, tak na to je FS Watch ve spojení s AirSynkem zdaleka nejrychlejší. Ale my můžeme využít tady, teď už jsem to dlouho nedělal, nastavíme si deployment v PHP Stormu, který umožňuje on-save souboru synchronizaci dovnitř do Ubuntu. Takže my máme tady SFTP, pojmenujeme si ho třeba Ubuntu. Tak a tady bude zábava, protože dost často nevím, co tady přidat. Takže potřebuji přidat ještě SSH konfiguraci, host máme Ubuntu, username já jsem Jan Mikeš a authentication pomocí keeper a otestujeme spojení. Super, SSH spojení do Ubuntu nám funguje. Tak a teď si potřebujeme nastavit ještě cesty, protože tím, že jenom se PHP Storm umí přes SSH připojit dovnitř do Ubuntu, ale ještě potřebujeme nastavit, aby věděl, že ty soubory, co edituju tady, tak kde je má hledat vevnitř v Ubuntu. Tak, rootpath, tady mi dost často pomáhají tyhle otazničky, kdy si musím přečíst, co to vlastně znamená. Ještě tady máme nějaký mapping. Když mám lokální cestu a deployment path je, zkusíme var, www, zkusíme to takhle a webpad necháme tak, jak je. Apply, connection, rootpath. Zkusíme to nechat tak, jak to je a uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak a teď si ještě nastavíme deployment, že chceme tady jde někde zapnout automatic upload. Tak a teď kdykoliv, já tady něco změním. Tak upload už proběhl, já zkusím namátkově teda vypnout ten FS Watch, aby se nám to nebylo, abychom měli jistotu. Jo, tady možná je to velmi rychlé, ale vpravo dole si všimnete pokaždé, když já uložím, nebo když něco udělám, tak tam problikne taková lištička, která značí to, že ten upload proběhl. Je to hrozně rychlé. Tak, zkusíme, jestli tam máme teďka osmičku. Máme, super, takže i bez nějaké hlubší znalosti. Tak, devítku, máme, hotovo. Takže je to velmi rychlé a tentokrát to reaguje hrozně rychle na alt-taby. Takže to, co já bych vám doporučil, je spojení kombinace teda toho FS Watch i deploymentu od PHP Stormu. Tohle se hodí totiž na editaci jednoho souboru a FS Watch vám pořeší situace, kdy se přepínáte mezi branchema. Ještě tady ukážu to nastavení jednou, pokud jste to nestihli, i když to bylo zase tak rychle, že tady jsem si pouze nastavil, že se přes FTP připojuju, nastavil jsem si SSH konfiguraci, kde bylo pouze host, username a že se chci připojit pomocí klíče. A dál už jsem nenastavoval nic a v mappingu jsem nastavil lokální cestu a deployment cestu. To je všechno a funguje to úžasně, funguje to rychle a výsledkem je extrémně rychlý, téměř nativní rychlost Dockeru i na Macu. Tak a to je ode mě, přátelé, vše a teď bych dal prostor vašim dotazům, pokud nějaké máme. Tak díky moc za přednášku. Dotazů je tady požehnaně. Takže pojďme se do toho hnedka pustit, ať to stihnem. Anonymní otázka. To vypadá, že jsi se opět zamiloval do Dockeru, když ho lze na mapu používat rozumně. No. Vidíš tam ještě nějaké další možnosti, jak to zrychlit, nebo už nad tím ani nepřemýšlel? Já si to myslíš, jako když to běží, no takhle, jestli rozumím dotazu, prostory, jak to ještě zrychlit víc, už jich tam moc není, protože všechny ty metody, co jsem zkoušel, vyjmenoval jsem je v prezentaci od DockerSyncu, nějaké různé volume zkešované, TMPFS, zkoušel jsem Docker Machine a tak dál, tak všechno mělo svoje mouchy. Třeba padalo to, pak se to dostalo do nějaké stavu, že to nešlo opravit a musel jsem začít znova, ale stejně se to tomuto přístupu, co se týká rychlosti, přiblížilo pouze vzdáleně. Že tohle je úplně pořád, když to srovnám s tím nejrychlejším, když bych to nazval hotfixem, tak s tím nejrychlejším hotfixem, tak tohle je stejně mnohonásobně rychlejší. Že už větší optimalizaci než toto nehledám, protože to je přesně to, co jsem chtěl. Super. Další potom, ten FS Watch zvládá to i velký codebase, není lepší SSHFS, nevím, co je SSHFS teda,
Ten FS Watch je utilita, která pouze vypisuje soubory, které se změnily. Ukážu velmi rychle, pardon, já nemám obrazovku, nazdílím znova. Velmi rychle, ať neplýtváme časem. Tak, ta utilita sama o sobě mi bude vypisovat soubory, které se změnily. Tak, teď mi tady běží a já jdu, změním soubor, změním soubor, změním soubor, změním soubor, a on mi mezi tím vypisoval, jo, tady dokonce vypisuje teda nějaké číselka, ale až ve spojení právě s tím, já tady ještě mám lištičku, tak ve spojení s tím dalším XArx předávám nějaké funkce. Takže já tady osobně používám AirSync a FS Watch předává argumenty tomu AirSyncu. Že můžeš používat úplně cokoliv a AirSync opravdu zvládá velkou codebase. Když jsem projekt o velikosti zhruba gigabajtu AirSyncoval dovnitř do toho Ubuntu, tak celá ta synchronizace proběhla za vteřinu a půl. Protože to běží všechno na jednom lokálním stroji, tak si limitovaný jenom rychlostí svého disku a možná nějaké síťoviny mezi Macem a tou virtuálkou, ale je to extrémně rychlé, takže vůbec bych se toho nebál. To je asi odpověď vyčerpávající na tu otázku. Dobře, já tě poprosím, abys vypnul zase sdílení obrazovky, ať tě zase vidíme. Tak, vypínám. Jo, tak tady se nám asi opakovala znova otázka od Honzy Konáše, jak to vypadá s 10 000 soubory, když máš hodně malinkatých souborů. To znamená v podstatě, ten FS Watch to používá nějaký nativní apíčko toho Macu, takže když jakoby je to napojený přímo na to, takže to nedělá jako nějaký permanentní procházení souborů, ne? Přesně tak, nedělá to permanentní procházení souborů, bere to, vypisuje to soubory, co se změnilo, je to téměř identická otázka s tou předchozí a je to extrémně rychle. 10 000 malých souborů není problém. Já teda osobně si dávám třeba do exkludu vendor a git a node modules a tyhle soubory vůbec nesynchronizuju mezi strojema, protože já je lokálně na Macu potřebuji třeba jenom proto, abych měl index v PHP Stormu. Takže si provedu jednou synchronizaci a pak si hodím do exkludu komandu rsync, ale 10 000 souborů je nic, to je hned. Kolik to bude potřebovat CPUčka, ramky, disku? Má to nějaký specifika? Nemá to specifika, dáte tomu, kolik potřebujete. Funguje to úplně bezpečně s 1 gigaram a 1 jádrem, já tomu osobně dávám 4 gigaram a 2 jádra. Je to konfigurovatelné, ten VF Tool, CLIčko, ten open source nástroj, který vám nahradí VMware, tam si taky dáváte vlastně, kolik chcete poskytnout prostředků té virtuálce. Že sami si určujete, kolik tomu chcete dát a já nevím, kolik potřebuje Ubuntu. Nejsem Linux znalec, ale prostě kolik si vezme Ubuntu plus kolik tomu chcete dát vy. S 1 gigaram a 1 jádrem to poběží úplně bezpečně v pohodě. Super. Používal jsi to i už s tou M1 přímo, s tím novým Macem? Ano, teď všechno, co jsem vám ukazoval, tak to demo probíhá na M1, funguje to úplně parádně a právě předtím, než jsem přešel na M1, tak jsem používal VMware, tam to fungovalo úplně stejně superně, ale právě protože VMware ještě neměl podporu pro Mac M1, tak díky tomu jsem objevil ten VF Tool a funguje i na M1. Takže bezpečně, přesně, pokud pojedete step by step podle toho článku, tak všechno funguje i na M1. Mm-hmm. A pak je tady ještě doplnění k tomu SSHFS, to je vlastně mountování vzdáleného adresáře přes SSHčko. Takže ty bys vlastně asi mohl z toho Ubuntu si připojit kus svého disku z Macu přes to SSHFS do toho Ubuntu a tím pádem vlastně by se to synchronizovalo samo. Zkoušel jsi něco takového nebo ne? Zatím neskoušel. Vím, že jsem zkoušel něco googlit, ale existuje nějaký Fusion Drive a podobné alternativy. Výsledek vlastně je úplně jedno, jaký tool k tomu použijete. Je potřeba se dívat na ten problém pořád stejně. Potřebujete dostat soubory z Macu do Ubuntu. To je celé. Jak toho docílíte, je to na vás a tohle jsou utility, které k tomu aktuálně já používám. Mě ještě napadá otázka, když máš prostě třeba stovky menších projektů, který každý prostě bys potom musel setupovat, tímhle s tím způsobem zní to jako docela dost práce. Jak to vlastně řešíš? Nebo to není tvůj případ? Ty máš jenom jeden projekt, ne? Jo, není to můj případ. Já těch projektů třeba mezi kterýma se přepínám, sice ano, pracuji třeba na dvou, na třech, ale přispívám do open sourceu, takže se přepínám třeba mezi 20 projektama. A osobně to teda řeším tak, že si synchronizuju vždycky ten projekt, na kterém aktuálně jenom pracuju, ale jinak by se to dalo určitě řešit i tím FS Watchem globálně na celou nějakou složku a že vám to bude synchronizovat všechno. Tím, že to přináší jenom ty změněné soubory, tak by s výkonem neměl být vůbec problém.
Pak ještě tady mám poznámku od Honzy Kunáše, který píše, že by stálo to ještě zmínit alternativu Mutagen IO. Používal jsi to někdy? Znáš to? Neznám to. Neznám to a jak jsi to říká, Mount, jo, Mount Agent, to bude něco, že jo, Mount Agent. Tak asi jo. A říká, že to používá pár týdnů, rychlostně to prý super, tak určitě pak budu rád, když třeba tweetneš Honzo Konáši na Twitter, jaký s tím máš zkušenosti. A ať to třeba, nebo se přihlaš na další talk, na další díl. Já ještě doplním, že mám v plánu napsat další článek, že ten první, co jsem zmiňoval, tak je pouze intro k tomu, jak si ten virtuál nasetapovat, a plánuju další článek zaměřený čistě právě na synchronizaci souboru, a mám v plánu se tam věnovat i novému nástroji projektoru od JetBrains, který vypadá velmi, velmi lákavě, a takže to budu rozebírat v tom dalším článku.